Don't be scared, don't be scared.
Russian gun boy. Chodźcie do Republiku. Ksena! Princezna bojownice, pod prysznicą zabijmy. Thank you.
Zatím ještě mi bylo, že to rozklá prska. Počkej, drž mě je doleva. Byla to Sandy nebo Mandy? Taky nahoru? Mám zapnutou kamerku. Tady bydlí jezevec. Tady bydlí jezevec, tudí se. Jsi hard enduro, udělej pivot, hoď to dole. No, tak jo, hard enduro. Piče, jak to chci zvednout? Teďko. Ty jsi silný jako bík a také tak chytrý, protože kdyby jsi řekl, tak ti s tím pomůžu. Jezevec v akci pokrčil. Volnoběžka kinda likes that. Nevím, jestli to máme rovně, asi máme rovně. Vary. Dolní prdel, strom přes cestu, nejde ujet. Vemte si, co používáte, když je strom přes cestu. Mám takovou řetězovou ruční pilu, koupil jsem ji domácí potřebák ve Veselý nad Luždicí společně s 1 litrem petrolie. Uši? Pojď podláky. Ne. Levá. Yeah.
Dlouhej. Parník a vrátím se za nich. Tam je jeden hostinec, tam je další hospůdka u Tomáška, druhé. Skvělé. Nechám tady na vsi svůj motocykl KTM. Který se právě vyjebal. Paráda. Řekl bych, že mi zavřeno, vole. Chtěl aspoň si umýt tyhle ruce od toho voleje, který z toho vytekl. Teď si sednu na lavičku. Počkám na autobus. Protože KTM je jako Ford. KTM-kou tam vlakem zpět.